Tomáši, musím začít tím strhujícím závěrem zápasu. Co se stalo s Viktorkou v posledních 20 minutách? Těžko říct. Sparta dala kontaktní gól, jak jste říkal, asi 15-20 minut před koncem. Si jsme se trošku lekli, nebo nevím. Těžko říct, si myslím, že ten gól byl i trošku ze štěstím. Myslím, že jsme byli dobře v postavení, naše branci tam byli, ale ten center přišel víc do hloubky a ten to trefil přímo za háčky, těžko z toho někoho vinit. Vlastně z toho, myslím, že to byla první vážná příležitost Sparty, takže bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo. No. Zápas jste měli skvěle rozjetý, vedli jste 2-0, Sparta do té doby prakticky vůbec nic neměla. Ztratili jste tady 2 body? Tak určitě jsme tady ztratili 2 body. Tady takový zápas, který máme rozjetý, vedem 2-0, pak za stavu 2-1 máme šance, které vlastně, když si to tak promítám, to je až neuvěřitelný, ty šance, co jsme neproměnili, ale prostě takový je fotbal a jednou prostě jste nahoře a teď jste dole a my jsme teďka rozhodně dole, protože tento zápas jsme měli 100% brát 3 body. Pojďme ještě k vašemu výkonu, protože jste byl vyhlášeným hráčem utkání. Otevřel jste skóre utkání, první gól, standardní situace, znovu. Klíčový byl ten souboj s Ondřejem Čeluskou, který jste vyhrál? Tak klíčový, tak já se snažím do všeho dávat 100%, abych pomohl týmu a teď se to povedlo. Ta standardka byla výborně kopla od Kalviho, stejně tak druhá od Čermuse, když jsme dali druhý gól, takže myslím, že to bylo kvalitně rozehraný. Prostě dostupovali jsme hráče Sparty prostě na každém kroku a prostě přišel ten nějaký zlom, myslím si, že to byl ten gól a nakonec prostě to skončilo 2-2. No. Často jsem si všimnul, že váš pohyb vycházel od Ondřeje Čelůstky. Byl to taktický záměr hodně na něj tlačit? Ano, určitě jsme chtěli tlačit na Čelůstku, protože panák má asi trošku lepší rozehrávku, takže jsme si chtěli víc zavřít panáka, aby Čelůstka spíš rozehrával, co se nám dařilo. Měli jsme hodně zisku, měli jsme hodně situací, když jsme to tam mohli dohrát už v prvním polčase, tak i ve druhém vlastně Mosky šel sám na bránu a taky to byla vlastně šance, která mohla zlomit to utkání a nepřišlo to tak, bylo to furt 2-0 a bohužel to dopadlo tak, jak to dopadlo. No. Díky za hodnocení. Díky, mějte se, naschle.